Ahoj, dobré ráno. Tak jo, zdraví z přírody. Čau. Chci vás vyzvat k tomu, aby jsme společně hledali, jak tuhle těžkou situaci využít co nejlíp. Můžeme se naučit něco nového, můžeme něco dělat pro ostatní. Pokud chcete pomáhat druhým, nezapomeňte pomoct nejprve sobě. Co já dělám, aby mi v těchto dnech bylo dobře? Chodím třeba do studené vody. Tak pojďte se mnou. Takhle. Čas v karanténě můžete využít také na to, co jste dlouho odkládali, ať už je to čtení nějaké fajn knížky nebo třeba znovu hraní na váš oblíbený hudební nástroj. Užívejte ten život, i když je teď obtížnej, s nějakým úsměvem, jde to potom vodoslíp. A sice nám zavřely hranice, ale když se podíváte a rozhlídnete se jenom tady kolem nás, tak je to krásný a možná, že si užijeme o to víc teď Čechy a budeme vzpomínat na doby, kdy bylo líp. A dobře se dívejte, jaké možnosti současná doba pro vás nabízí. A můžete využít například projekt Zapoj srdce, který jsme udělali Zdár. Tady s Peťou a s dalšíma lidma z X Challenge, ale samozřejmě sledujte i Rise and Shine a pojďme hledat, jak tuhle situaci využít k něčemu dobrému. Vyhodili jste už televizi, omezili sociální sítě, splnili polovinu studů, zapojili se do projektu Zapoj srdce od X Challenge? Nepodceňte také to, co s vámi bude po karanténě a využijte čas třeba k tomu, že napíšete fajn motivační dopis pro nějakou společnost nebo organizaci a třeba je to zrovna to, na co běžně nemáte čas. Prostě ten čas využijte na maximum. A jak říkám, musíme je tady. Mějte se krásně.